Ráda vás tady přivítám na dnešním webináři. Dnešní webinář se uskutečnil díky projektu SIPO, bude zaměřený na návrh zadání maturitní písemné práce. Tenhle ten webinář bude probíhat v několika částech. Napřed vás já seznámím s tím, co je vlastně důvodem, proč se tady scházíme s legislativními změnami, které vedly k tomu, že vy budete sami tvořit zadání, sami opravovat písemné práce a sami všechno dělat. Pak vás seznámím s tím, jak to zadání vypadalo, když ho tvořil Cermat. No a potom na konci si ukážeme, jak to zadání by mělo vypadat a jak to zadání by nemělo vypadat a v čem by mohly být případné problémy. Jinak, abych se vám představila, jsem z Liberce, mám 30letou praxi ve výuce maturantů na gymnáziu v Liberci. Jestli vás zaráží ten inženýr, tak to mám za komunistu vystudovanou fyzikální chemii na VŠHT. Nicméně potom mám vystudovanou pedagogickou fakultu v Ústí nad Labem angličtinu a didaktiku konkrétního jazyka na Univerzitě Karlově v Praze. Mám dlouholetou praxi s lektorováním, lektorovala jsem programy ministerstva školství, které připravovaly učitele k použití nových metodik, jako bylo brána jazyků nebo JAME nebo G projekt ještě v 90. letech. Mám zkušenosti s lektorováním v rámci Cermatu, možná jsme se s některými potkali i při certifikačních seminářích k hodnocení písemné práce, případně k hodnocení ústní práce a možná někteří z vás jste i fungovali jako centrální hodnotitelé písemné práce, to znamená, že máte zkušenosti s hodnocením písemných prací. Spousta z vás prošla semináři na hodnocení písemné práce, ale asi málo kdo z vás má zkušenosti s tím, jak vytvořit zadání, které se podle těch kritérií potom bude dát dobře hodnotit. Ono je to totiž problém. Ono, když to zadání máte špatně vytvořené, pak ani sebelepší kritéria vám nemohou pomoci, abyste tu práci mohli ohodnotit tak, jak se ohodnotit má. Proč se vlastně budeme dneska scházet a o čem se dneska budeme bavit? Chci vám připomenout legislativní změny, které vedly k tomu, že teďka vy jako učitelé budete dělat to všechno, co dřív dělat Cermat a co jste měli hotové rovnou. Chci vám formulovat hlavní zásady, které jsou důležité pro konstrukci toho zadání a chci vás upozornit na možné chyby při tvorbě toho zadání. To zadání, legislativní rámec, který vlastně ke všem těm změnám vedl, byl způsoben změnou školského zákona, které došlo ve školním roce 2021. A ten školský zákon vlastně přesunul maturitu, písemnou a ústní část maturity z cizího jazyka do profilové části zkoušky. Pořád maturita z cizího jazyka zůstává jako jedna z možností volby pro státní maturitu. Ovšem v garanci státu už zůstal jenom didaktický test a obě části testující produktivní dovednosti řečové jsou součástí školní profilové části maturity a jsou plně v gesci škol. To, co o tom říká zákon, školský zákon, říká, že pokud si žák zvolí jako státní část maturity cizí jazyk, v rámci státní části dělá didaktický test a v rámci školní části musí dělat písemnou práci a ústní zkoušku. Ústní zkoušku my se tady zabývat nebudeme, my se budeme věnovat pouze té písemné části. No a ta písemná část je jedna z těch dvou povinných částí, které se týkají téhleté zkoušky z českého jazyka a z cizího jazyka, vždy se koná formou písemné práce a formou ústní zkoušky před maturitní komisí. Jak ta písemná práce vypadá, to vlastně určuje vyhláška, maturitní vyhláška. Tahle ta vyhláška říká, že písemná práce spočívá ve vytvoření souvislého textu nebo několika textů s celkovým minimálním rozsahem 200 slov. Ten text může být jeden kratší, jeden delší, případně může být jenom jeden. Ta délka, co se týče rozsahu nahoru směrem, ta není omezená, tam si můžete zadat, kolik chcete, ale myslím, že byste vaše žáky poškozovali, pokud byste po nich chtěli text příliš dlouhý, to znamená mnohem delší než těch 200 slov. Těch 200 slov je něco, přes co vlak nejede, co maturitní vyhláška stanovuje jako základ.
Písemná práce trvá nejméně 60 minut, takže zase vy si můžete stanovit čas, jaký chcete. Směrem nahoru vyhláška čas neomezuje, ale ze zkušenosti z mnohletého opravování vím, že pokud by ten čas byl příliš dlouhý, dáváte vašim studentům příliš mnoho prostoru na to, aby si mohli pomoct nějak jinak než tím, že ten test vytvoří sami, protože když mají moc času, tak si tím textem dokážou poradit jinak. Viděla jsem i případy škol, kde třeba nějaký šikovný žák vytvořil několik kratších textů různým svým spolužákům a ty to normálně přidali ke své práci, takže to asi určitě nechceme. Žáci můžou používat překladový slovník. Tady zase dostáváme se do určitého problému, protože Cermat používal vždycky papírový slovník, tam to bylo jasně definováno, papírový slovník bez příloh, které uváděly různé typy textů. Teď to vyhláška nijak neomezuje, ale byli byste sami proti sobě, kdybyste žákům dovolovali mít slovník obsahující přílohy pro různé typy textů. Současně si myslím, že i když jsou na to žáci zvyklí, tak není dobře dovolovat jim elektronické slovníky, protože u těch elektronických zařízení asi byste těžko jim zabránili k tomu, aby měli přístup k něčemu jinému, než právě k tomu slovíčku, které se snaží najít. Takže bych zase se přikláněla k tomu, aby ten překladový slovník byl papírový a abyste si zkontrolovali, že neobsahuje žádné přílohy. Další bod, který vyhláška vlastně omezuje nebo kterým vyhláška charakterizuje tu písemnou práci. Ředitel stanoví jedno nebo více zadání. To jedno zadání to znamená ten jeden nebo více textů v rozsahu 200 slov. Čili každé zadání má ten minimální rozsah 200 slov. Já bych vám tady zase doporučovala volit jenom jedno zadání, protože když si zvolíte víc těch zadání, jedna, si sami přiděláte práci, protože udělat takové zadání, které funguje, to není vůbec nic lehkého, to trvá poměrně dost času, je to hodně práce, musíte se na to hodně soustředit, musíte to ověřovat, jestli to opravdu bude fungovat. To je jedna věc, která mluví proti tomu. Druhá věc, to, co já vám budu tady dneska celý den doporučovat, je strukturované zadání. To znamená, vy tomu žákovi dáte body zadání, kterých se bude moct držet při tom zpracování a nedostane se do situace, že nebude vědět, o čem psát. Kdybyste mu nedali strukturované zadání, možná by nevěděl, co má psát, nebo by měl problémy s obsahem. To v tomto případě není. Naopak, když mu dáte vybrat z více zadání, on stráví spoustu času rozhodováním, pak stejně se rozhodne, že si vybral špatně, takže to jedno zadání bych vám opravdu doporučovala. Někteří ředitelé to dělají tak, že od svých učitelů chtějí, aby připravili několik zadání, vyberou potom z toho namátkou nebo losem nebo nějakým způsobem jedno, které potom funguje, ale ty tři můžou zůstat třeba potom pro další rok a doplnit zase o nějaké další a zase se losem bude volit to, které bude zpracované pro tu maturitní práci. Proč o tom tak dlouze mluvím? Když Cermat dělal zadání, tak vlastně někdo to zadání vymyslel, pak to metodici z Cermatu zrevidovali to zadání, pak se sešel expertní tým, který ho překontroloval. Když to zadání prošlo i tím expertním týmem, tak se odpilotovalo ve školách. Pilotovali to čtvrté ročníky pro některé budoucí roky, pro které se to potom používalo. Byly to desítky žáků z různých typů škol, které tu práci napsali. To se opravilo, zjistilo se, co funguje, co nefunguje. Na základě toho se zadání upravilo, znovu to prošlo expertním týmem a teprve potom to zadání, když už byly vychytané všechny mouchy, teprve potom to zadání šlo do škol a teprve potom žáci mohli s tím zadáním pracovat. Proto bych vám doporučovala opravdu jenom to jedno zadání. To zadání musí obsahovat všechno, co to zadání má mít, to znamená, to zadání musí obsahovat název, musí obsahovat typ textu, musí obsahovat délku, musí obsahovat, jak to žák má zpracovat. No a to zadání je stejné pro všechny žáky stejného oboru na dané škole. Samozřejmě může být stejné pro žáky různých oborů na dané škole. Co je ale důležité, všichni ti žáci musí to zadání psát ve stejný den.
Některé školy, jako třeba ta naše škola, jsou dva různé typy škol dohromady. My jsme byli gymnázium a střední odborná škola pedagogická a vlastně tahle škola musí připravovat zadání dvě. Jedno zadání na úrovni B2 pro gymnázia a jedno zadání na úrovni B1 pro střední odbornou školu. I tak to můžou žáci psát v jeden den, ale samozřejmě to zadání musí odpovídat RVP a to zadání musí odpovídat danému typu školy. Já bych vám ještě chtěla říct jednu věc, upozornit vás na ní. Já vám budu ke konci vás pojednou požádám, abyste hlasovali. To hlasování provedete pomocí ručičky, kterou máte dole v dolním textu. A tak, jak už to někteří děláte, můžete psát otázky buď do chatu, které na mě budete mít. Já si je průběžně třeba budu číst a budu vám odpovídat tak, jak ta otázka se objeví a tak, jak budete potřebovat znát odpověď. Nebo do Q&A a já vám to potom odpovím postupně, nebo mě na to pozorní pan Fejfar, nebo si je odpovíme nějakým způsobem. A na konci vám dám prostor pro to, abyste se mohli ptát třeba přímo, abychom mohli komunikovat napřímo. Takže ta legislativní změna, kterou jsem vám chtěla říct, je vlastně daná pod vyhláškou. No a co platí? Vy jako učitelé a vaši žáci si můžou nahradit. A mně se to zaseklo. Tak, nahradit profilovou zkoušku písemnou jazykovým certifikátem. Nemůžou to nahradit všichni žáci. Tím certifikátem můžou nahradit jenom profilovou zkoušku navázanou na konání didaktického testu ve společné části. To znamená ti, kteří se rozhodli, že budou maturovat z cizího jazyka, kromě češtiny. Potom didaktický test píšou vždycky, i když mají zkoušku C2, tak musí psát ten didaktický test na úrovni B1. Neptejte se mě prosím v otázkách, proč, protože to nevím, prostě je to tak stanovené. Takže ten, kdo píše didaktický test z cizího jazyka, musí dělat písemnou a ústní zkoušku. Může si nahradit písemnou a ústní zkoušku tím testem, ale musí didaktický test vždycky psát. Může si nahradit jednu profilovou zkoušku z cizího jazyka, ale to jenom tehdy, pokud žák koná v profilové zkoušce alespoň 4 zkoušky té profilové části. Pokud má státní matematiku, píše teda didaktický test z matematiky, na ten už se nenavazuje žádná profilová zkouška. A pokud ve škole se maturuje ze 4 předmětů, pak má češtinu, matematiku a 2 zkoušky podle svého vlastního zaměření. V tom případě matika nemá už žádnou profilovou, zbývaly by mu do profilové části jenom 3 zkoušky a v tom případě nemůže certifikátem zkoušku nahradit. Týká se to většinou gymnázií, které mají 4 profilové zkoušky a pokud jedna z nich je státní matematika, pak teda ta zkouška nahradit nelze. Spousta gymnázií to ošetřuje tím, že maturuje třeba z obhajoby závěrečné práce a potom tam ty 4 povinné profilové zkoušky zůstávají i pro ty, co mají matematiku. No a samozřejmě lze nahradit i výsledek jedné nepovinné profilové zkoušky z cizího jazyka. Tam pak záleží na tom, jestli v té nepovinné zkoušce se žák přihlásí ke státní části, pak píše didaktický test, nebo jenom k profilové části, pak ten didaktický test nepíše vůbec. Co se týče toho zadání, jak už jsem vám říkala, to zadání je vlastně nejdůležitější část, protože i když máte sebelepší kritéria hodnocení, tak to nemůžete dobře zhodnotit, když je špatné zadání. To zadání tedy musí umožnit objektivní, srovnatelné a spolehlivé hodnocení. To zadání musí být takové, aby ten žák mu jednoznačně rozuměl. Musí být jasné, musí být jednoznačné, musí ukazovat, co vy od toho žáka požadujete a musí toho žáka donutit, aby to napsal, to, co vy po něm chcete. A musí být natolik srozumitelné, aby to, že žák nepochopí zadání, tak vlastně, aby tu práci nemohl splnit jenom kvůli tomu, že nepochopil zadání. Tady pro tohleto já bych vám hodně doporučovala, až to zadání napíšete,
abyste požádali některého svého třeba kolegu nebo manžela nebo manželku nebo děti svoje soukromí, pokud umí jazyk, aby to zadání zkusili si napsat, tu práci podle vašeho zadání. Protože tak nejlíp pochopíte, jestli to jasný je, vám to přijde jasný, když jste to vyrobili. Vašemu kolegovi jazykářovi by to taky přišlo jasný, ale nikomu jinému třeba to jasný nepřijde. To znamená zkusit někoho požádat, aby vám to napsal. To zadání musí obsahovat všechny informace o tom, co vy od toho textu chcete. To znamená, musí tam být téma jednoznačně určené, musí tam být typ textu, délka textu. Znovu připomínám, minimální délka toho textu je 200 slov. Musí tam být komunikační situace a funkční styl a podobně. Ta komunikační situace, když Cermak dělal zadání, tak vlastně tu komunikační situaci specifikoval hodně přesně. Čím přesnější je ta komunikační situace, tím míň dáváte žákovi prostor, aby utekl k nějakému naučenému textu a aby používal nějaký text, který má připravený, stáhnutý, co já vím, něco podobného. Ale všechny ty informace musí v tom zadání být. Vy si současně musíte uvědomit, co od toho žáka chcete. A všechny ty požadavky na to, co on má tam napsat, musí být jasně v tom textu definované. To znamená, pokud chcete třeba, aby tam prokázal nějaký budoucí čas, musíte mít nějaký bod zadání, který se k tomu budoucímu času vztahuje. Pokud tam něco takového nemáte a jenom chcete, aby tam ten budoucí čas ukázal a ono neukáže, tak nemáte jak ho penalizovat, protože musí to jasně obsahovat ty požadavky, které chcete. Samozřejmě ne napsaný formu, teď mi tady napiš budoucí čas, ale napsaný tak, že to zadání přímo k tomu budoucímu času vybízí. No a v neposlední řadě to zadání musí být dostatečně nosné, to znamená, ten žák musí mít co napsat. Vy když třeba máte zadání, který vám přijde naprosto dokonalý a teď najednou i sami si ho zkusíte napsat, tak zjistíte, že na těch 200 slov prostě nemáte o čem. Že napíšete 100 a pak už to musíte něčím nabalovat. Vy to umíte, protože vaše úroveň je vysoká, ale žák B1 to prostě nedá. Takže to zadání musí být natolik připravené, aby ten žák měl co psát a netrápil se obsahem a aby se jenom věnoval tomu jazyku jako takovému. Jak to zadání pro Cermat vypadalo? To zadání pro úroveň B1, pro delší text, vlastně splňovalo všechny ty atributy, které splňovat mělo. Když vidíte, příští měsíc se stěhujete, to byla komunikační situace, téma stěhujete se, je to domov, bydlení, město. Měli jste napsat známému, ten rodilý mluvčí, to je vlastně pro zvýšení autenticity, protože pokud byste psali někomu jinému, tak proč byste psali v angličtině, ve španělštině, v čemkoliv jiným, v ruštině jsem viděla, že někdo zdravil. Takže to zadání musí vlastně být aspoň trošku autentické, aby ten žák věděl, že to píše někomu konkrétnímu, že to nepíše jen tak zbytečně. Musí tam být přesně řečený typ textu, tady v tom případě je to dopis. Musí tam být stanoven rozsah, Cermat měl 120 až 150 slov, 120 minimum. A Cermat za nedodržení délky penalizoval, o tom si ještě budeme povídat dál. No a teď jsou právě ty 4 body zadání. Jednak uvedete informace o tom, jaké místo, jak to vypadá to město, to znamená, tam budete chtít nějaký popis. Z toho zase vyplývají jednak mluvnické prostředky, které budete potřebovat, jednak slovní zásoba, kterou budete potřebovat, abyste to zadání mohli splnit. Zda se těšíte nebo netěšíte, to znamená vyjádření postoje, uplatní žáci jazykové funkce, které se naučili. Uvedete jeden až dva důvody, proč se na to stěhování těšíte, to znamená zdůvodnění, další dovednost, kterou by žák na úrovni B1 měl umět a kdy pošlete vaši novou adresu, to znamená zase ten budoucí čas, ke kterému já toho žáka nutím. Tyhle ty body zadání by měly být rozpracovány v odpovídající šíři, tak, aby vlastně ten žák splnil požadavky, které vy jste po něm chtěli. No a to zadání, jak už jsem vám říkala, ukazuje očekávané charakteristiky textu. Dává jednoznačně téma, typ textu, k tomu textu, typu textu se vztahují formální náležitosti, každý ten typ textu má svoje
A u toho dopisu vy vlastně se můžete rozhodnout, jestli po žákovi budete požadovat, aby psal adresu a datum a něco podobného. Cermat to nikdy nepožadoval, protože ty písemné práce psali vlastně stejné všichni žáci ze všech typů škol. Věřím tomu, že některé ekonomicky zaměřené školy asi budou požadovat i tyto formální náležitosti, jako je adresa, příjemce, místo, datum, protože to je jedna z klíčových dovedností, které obchodní akademie potřebují, umět napsat formální dopis, umět napsat něco podobného. Ten příjemce, když je tam jasně daný, tak ten příjemce nám specifikuje objektivní styl. Pokud píšu známému, je to neformální, může být i semiformální, komunikační funkce, korespondenční, jednoznačně stanovený rozsah textu. A když dávám body zadání, je strašně důležité si uvědomit, jak ty body zadání budou rozpracovány. Ten T1, kde bude popisovat to místo, asi očekávám, že bude rozpracovaný, protože já potřebuji mít nějakou informaci o tom místě. T3, kde zdůvodňuju, zase bude rozpracovaný. Zatímco to T2, kde jenom uvádím, a T4, kde jenom sděluji, co pošlu, tak ty budou rozpracovány málo. K tomu se potom přikláníme, když hodnotíme míru rozpracování těch bodů zadání. U některých mi stačí v podstatě, když jsou zmíněny, a u některých to rozpracování požaduju ve větší míře. To zadání mi ale taky určuje očekávané jazykové prostředky. A zase bych vám doporučovala, abyste si, když to zadání vytvoříte, abyste si sedli třeba s kolegou, tentokrát už jazykářem, s tím, kdo s vámi bude maturovat a kdo s vámi, kdo vám bude pomáhat při řešení sporných případů u hodnocení, a abyste si uvědomili, jaké ty očekávané jazykové prostředky budou, co od toho žáka vy budete očekávat. To zadání vám určuje očekávanou slovní zásobu. Ta slovní zásoba tady bude jednoznačně k tématu domu a bydlení. Samozřejmě, že ten žák nemůže napsat všechna slovíčka, která k tomu tématu domov a bydlení zná. Spousta učitelů si myslí, že když je zadáno téma a on tam nemá některé slovíčko, které jste se učili, takže je to špatně. Ne, on jenom potřebuje jich tolik těch slov, která potřebuje právě k tomu, aby to zadání smysluplně, účelně splnilo. To zadání vám dává i očekávané mluvnické prostředky. On má tady umět vyjádřit budoucnost, přítomný čas, prostý pro ten popis místa, samozřejmě vás bude i SDR, použití osobní zájmen, hodnotících přídavných jmen, všechno to, co se vztahuje k tomu danému zadání. Zase nepoužije všechno, zase použije jenom něco z toho, jenom to, co k tomu textu potřebuje. No a jazykové funkce, tady je to vyjádření postoje, libosti a nelibosti. Stejně tak v tom zadání vlastně už z toho vyplývá, jaké minimální prostředky textové návaznosti ten žák musí použít. V angličtině, němčině, francouzštině jsou to samozřejmě i členy, které se při hodnocení mezi prostředky textové návaznosti počítaly, ale pokud má nějaké zdůvodnění provést, tak tam bude asi nějaké protože nebo něco podobného. Takže tohoto jsou všechno jazykové prostředky, které vlastně ten žák má použít a které vy mu předepíšete tím, že to zadání postavíte tak, jak jste si ho postavili. V druhé části zadání tam ten text byl kratší a většinou tam šlo o ověřování funkcí. Když se podíváte na to Cermatí zadání, které bylo, tak pro téma narozenin byste dokázali, nebo žáci museli uplatnit spoustu dovedností, spoustu funkcí, spoustu znalostí, protože vy po něm chcete omluvu, vy po něm chcete vysvětlení, vy po něm chcete uvedení, co se líbilo, zase vysvětlení, žádost. To znamená, vy na 60 slovek jste schopný po něm chtít strašně moc informací. A zase to zadání obsahuje všechno, co má. Komunikační situaci, bylo to o víkendu, vy jste na té oslavě byli, slovní zásoba, téma oslava narozenin, anglický kamarád říká, že to bude neformální jazyk a že to bude tedy neformální e-mail. Vy jste musela odejít dříve, to je ta situace, která
je přesně specifikovaná tak, aby ti žáci nemohli opisovat, aby nemohli podvádět a aby měli do čeho se vžít, aby na nějakou situaci reagovali. Pro B2 taky Cermat připravoval, ale jenom v prvních 2 letech, protože potom byla B2 zrušena, pak už všichni žáci, jak gymnázia, tak střední odborné školy maturovali jenom na úrovni B1. To zadání pro další text mělo 200 až 230 slov, pro kratší text to bylo zhruba 100 slov, které se chtěly. A tady vidíte, že to zadání je v angličtině, na rozdíl od toho předchozího zadání, které bylo v češtině. Protože když se podíváte na těch 60 slovech, které on má napsat, kolik slov byste potřebovali na to napsání zadání, B1 má takovou znalost jazyka, že vlastně neumí moc synonym, ono neumí moc pracovat, ono má prostě pro každý výraz má jedno slovo. B1 je de facto takový trošku lepší turista. A když vy byste mu to zadání napsali anglicky a chtěli po něm 60 slov, no tak všechno tu slovní zásobu byste mu vybrali už v tom zadání a on by potom neměl co psát, neměl by co ukázat. On by musel recyklovat tu vaší slovní zásobu. Zatímco ta B2 už má 200 slov a ta B2 už umí pracovat i s různými synonymy a navíc to zadání vlastně nespotřebuje tolik toho textu. Takže u té dvojky se, B2 se doporučuje zadání v cizím jazyce a tady už vidíte, že i když téma je stejné, jako bylo u toho dalšího textu, takže to je trošku sofistikovanější, protože ten popis toho města je zhruba stejný, jako byl v tom předchozím případě, ale tady už se pohybujeme v oblasti výhod, nevýhod, příklady a vysvětlení, proč bys rád. To vysvětlení je trošku složitější, zase komplikovanější, protože ten žák na úrovni B2 dokáže pracovat lépe jak s jazykovými prostředky, tak i po obsahové stránce dokáže obšírněji a podrobněji zpracovat ten text. Zase očekávané charakteristiky textu, které z toho zadání jednoznačně vyplývají, jsou téma, typ textu a s tím související formální náležitosti, příjemce a s tím související objektivní styl a rozsah a délka textu. Zase si stanovíme, jak široce budou ty jednotlivé body zadání rozpracovány. Tady ten nejdůležitější budou ty výhody, nevýhody, porovnání, popis města další a potom ta T3, jestli by chtěli nebo nechtěli bydlet, už bude rozpracována nejméně. Zase je to nastavené tak, aby to přesně odpovídalo tomu požadovanému počtu slov a aby ti žáci měli o čem psát, aby se do toho vešlo. Zadání nám stejně jako u B1 definuje i očekávané jazykové prostředky, slovní zásoba zase k tématu město, vesnice, přídavná jména pro popis, výhody, nevýhody a očekávané mluvnické prostředky jsou zase jasné, jsou dané tím zadáním. Znovu připomínám, že ten žák nemusí použít všechny ty mluvnické prostředky, které vy mu tady tím zadáním předepíšete. Jazykové funkce tady jsou stejně jako v prvním případě v B1, vyjádření libosti a nelibosti, vyjádření postoje. No a prostředky textové návaznosti tady jsou jednak spojovací fráze a spojovací výrazy, které se uplatní v průběhu toho textu, ale jsou tady už i spojovací výrazy, které nám propojí jednotlivé kusy toho textu dohromady, to znamená na jedné straně, na druhé straně, například. I ty spojovací prostředky zase odpovídají úrovni B2 a zase už umožňují vytvořit koherentní text, kde jsou provázány nejenom jednotlivé věty, ale i jednotlivé části toho textu. Já vám teď řeknu několik doporučení, kterým byste se měli při té tvorbě zadání věnovat, na co byste se měli soustředit, na co byste neměli zapomenout a čeho byste si hlavně měli všímat. Doporučuju vám zadání strukturované a možná jste si všimli,
že já už jsem tady dneska použila asi 156krát slovo doporučuju vám. Já vám totiž nemůžu nic jiného než doporučit, protože je to plně ve vaší kompetenci. Jediné to, co je závazné, je to, co jsem vám ukazovala na začátku v těch prvních slajdech, to je to, co říká vyhláška, to, co říká zákon. Takže to, co vám doporučuju a to, s čím se pracuje nejlíp, je strukturované zadání. To strukturované zadání vám tím, že formulujete jednotlivé body zadání, umožní právě to objektivní a srovnatelné a spolehlivé hodnocení. Protože vy vlastně toho žáka tou formulací jednotlivých bodů zadání donutíte psát to, co vy po něm chcete psát. Jaký je počet bodů zadání? Kdybyste jich měli příliš mnoho, tak vlastně tomu žákovi svážete ruce natolik, že nemá vůbec jak se vyjádřit a donucujete ho moc k něčemu, do čeho on vlastně ani nemůže. Kdyby jich bylo příliš málo, tak to vlastně není strukturované zadání, takže jich musí být tak akorát. A to tak akorát znamená pro jedničku, pro B1 zhruba 3 až 4 body zadání, pro B2 zhruba 3 až 5 bodů zadání. Ta B2, když máte 3 body zadání, úplně stačí pro nějakou argumentativní esej. Zase záleží na tom, k čemu vy ho chcete donutit, co všechno specifikujete. A vracíme se k tomu, že to zadání vlastně vám umožní požadovat po tom žákovi to, co vy chcete od něj vyzkoušet. Ten každý bod zadání musí obsahovat přesně definované požadavky, to znamená vzhledem k tomu, jak je ten bod zadání definovaný, tak vlastně ten žák ví nebo musí k tomu, aby to zadání splnil, musí použít tu slovní zásobu, kterou chcete, musí použít ty jazykové funkce, které vy po něm chcete a musí použít ty mluvnické prostředky, které vy k němu chcete, jinak by to zadání nemohlo splnit. A samozřejmě ty body zadání slouží nejenom vám, abyste toho žáka donutili psát to, co chcete, ale slouží i tomu žákovi jako takovému, protože mu tvoří takovou osnovu toho textu a on ví, co má psát a on může ten text o požadované délce splnit. Když říkám o požadované délce, délka textu je věc, která se může vyjadřovat různými způsoby, může se vyjadřovat, já nevím, třeba počty stránek, ale vzhledem k tomu, že žáci píšou většinou rukou, vzhledem k technickým problémům, vzhledem k tomu, že jich píše hodně, vzhledem k tomu, že by se špatně ty počítače třeba, já nevím, odstavili všechny offline, že by se špatně zabránilo něčemu. Takže tím, že píšou žáci rukou a jinak, takže na stránky to asi nemá moc smysl. Takže ta délka textu se udává pro maturitní písemnou práci 200 slovy. Těch 200 slov je stanovený ve vyhlášce a těch 200 slov, těch je přesto prostě vlastně nejede. A ona existuje i metodika k vyhlášce, která dokonce říká, že práce, která má méně než 200 slov, se nemá hodnotit. Národní metodický kabinet se snaží jednat s ministerstvem, aby tahle ta klauzule byla z metodiky odstraněná, protože minimální délka 200 slov z vyhlášky je naprosto v pořádku. To je věc, která je v pořádku. Maturant by měl umět napsat text nebo několik textů o 200 slovech. Ovšem, pokud napíše 198 slov, měl by být penalizován podle mého názoru a ne nehodnocen, protože vlastně délka textu není ten nejdůležitější atribut pro ten text. Ten text by měl splnit komunikační cíl. To by mělo být to, přes co vlak nejde. A ne délka textu. Takže zatím teda berte to tak, že 200 slov je minimální délka textu a přesto vlak nejede. Já teďka malinko přestanu chvilku mluvit o té délce textu a vrátím se k dotazu, který se objevil v chatu. Je tady otázka, jak žáci vědí, který dílčí bod zadání mají rozpracovat méně a který více. Je prosím nějaký úzus, kolik dílčích bodů je žádoucích. Ten úzus jsem už vám říkala, to těch 3 až 4 na B1, 3 až 5 na B2. Je to úzus, který měl CERMA a samozřejmě argument podle sebe
bez problémů můžou žáci uvádět. Je tady problém v tom, že čím víc volnosti jim dáte, tím méně srovnatelné to hodnocení bude. Jinak ti žáci samozřejmě nevědí, který mají rozpracovat, ale ti žáci to poznají z toho zadání. Proto to zadání musí být jednoznačně formulované. Pokud tam je zdůvodněte, proč něco, nebo vysvětlete svůj názor, tak asi to bude víc rozpracovaný, než jenom uveďte něco. Takže žáci to poznají z té formulace toho textu, žáci to poznají z toho, jak je ten text postavený. Když, ještě tady mám v chatu nějakou, délka, ano, je tady otázka k délce a ke starým zadáním z Cermatu. Staré zadání z Cermatu vy samozřejmě můžete použít pro maturitu, protože to zadání z toho Cermatu je fakt prověřený, ověřený a je udělaný tak, jak se vám říkala. Jenomže když máte tu délku z Cermatu nastavenou 120 minimum pro delší text a 60 minimum pro kratší text, vyjde vám dohromady 180 a to je proti vyhlášce. Čili vy si tu délku textu musíte nastavit 130 a 70 minimum, ale to zadání může zůstat stejný. To může zůstat bez problému stejný, jenom ta dílka musí být opravdu minimálně 200 slov, protože jinak je to proti vyhlášce, která je platná. Já vždycky, když si otevřu chat, tak mi přestane fungovat poslání. Tak, já bych vám doporučovala nezadávat tento dálku textu slovy napište text minimálně o 200 slovech, protože potom většinou slabší žáci si řeknou, aha, čím víc toho napíšu, tím to bude lepší. A začnou psát a psát a psát. A ten text je příliš dlouhý, nejde o to, že vy se příliš naopravujete, ale jde o to, že ten slabý žák si v tom nadělá strašnou spoustu chyb. Jde o to, že to sdělení potom není účelný, protože je příliš zbytečně podrobný, objevují se tam irelevantní myšlenky a je to vlastně kontraproduktivní. Proto bych vám doporučovala dodržovat ten interval a zadávat například 200 až 230 slov pro dlouhý text nebo 130 až 150 pro delší a 70 až 80 pro kratší. Ale musíte si vždycky pohlídat, aby ta minimální hranice byla 200 slov. Doporučený počet textů. Já bych vám vždycky doporučovala, aby jste měli ten počet textů pro úroveň B1 dva texty, pro úroveň B2 jeden text. A pokud máte více oborů ve škole a je možné připravit dvě zadání na úrovni B1 a B2 pro různé obory, já teď nevím, ten dotaz, který byl směřovaný, protože máme ve škole více oborů, je možné připravit dvě zadání na úrovni B1, B2 pro různé obory. Tady záleží na tom, jestli to jsou různé obory nebo různé školy, protože obory různé na střední odborné škole, je jedno, že to jsou různé obory, pokud máte výstupní úroveň v RVP a v ŠVP danou B1, musíte mít pro všechny obory úroveň B1. Záleží na tom, co máte definované v ŠVP. Ta úroveň nesmí být menší než je úroveň ŠVP a RVP. Může být vyšší v ŠVP, ale musí být stanovená v tom ŠVP. Takže je možné připravit samozřejmě zadání pro každý obor jiný, byste sami proti sobě, je možný připravit stejný. No a tady je znova otázka k tomu, k té délce textu. Opravdu nemůžete převzít to zadání z Cermatu tak, jak je udělané, nemůžete mít 120 a 60 ty minimální hranice. Součet těch minimálních hranicí musí být 200 slov. Myslím si, že i až budou chodit předsedové maturitních komisí, tak kdybyste zadání práce měli dohromady minimum 180 slov, tak vám můžou zneplatnit celý písemný práce a můžete psát celý písemný práce znova. A myslím si, že to je zbytečný tohleto riskovat. To znamená, že musíte mít
v zadání minimálně 200 slov. No a práce, že se nehodnotí, pokud má méně než polovinu slov toho minimálního rozsahu, to bylo právě za Cermatu. Cermat měl ten interval třeba 200 až 230 slov. Pokud ta práce byla o jeden interval kratší, penalizoval se deskriptor ztrátou jednoho bodu. Pokud byl o dva intervaly kratší, penalizovalo se ztrátou dvou bodu. A pokud ten text byl kratší než polovina, tak vlastně se nehodnotil vůbec, protože byl nedostatek textu k hodnocení. Zadání rozpětí 120 až 30 slov nesmíte uvádět, pokud máte ten druhý text 60 až 80, protože opravdu minimální hranice dohromady jejich součet musí být v každém případě 200 slov, přesto vlak nejede. No a pokud máte různé obory a pokud máte mají ty obory různé vlastně zaměření, tak samozřejmě můžete mít dvě různá zadání. Každý obor může psát svoje zadání, každý obor může psát to, co je mu blízké. A v tom případě ty obory ani tu maturitní písemku nemusí psát ve stejný čas, nemusí psát ve stejný den, ale musí ta úroveň výstupní odpovídat výstupní úrovni, která je uvedená v ŠVP. To znamená, pokud jsou různé odbory střední odborné školy a v ŠVP máte B1, musí ta úroveň být vždycky B1. No a k té délce, k tomu doporučenému počtu textů pro B1 bych vám určitě doporučovala dva texty, jeden delší a jeden kratší. O těch minimálních hranicích už jsem mluvila, 130 a 70 slov, aby součet dohromady byl 200. No a samozřejmě pokud třeba ten žák nenapíše 130 slov u toho dalšího textu, ale napíše 90 u toho kratšího, tak vlastně by se ty slova měly sčítat a on minimálně 200 slov má, pak by se ta práce hodnotila a pak byste za ten další text jenom penalizovali a bylo by to i v souladu s metodikou k té vyhlášce. Možná to půjde i opravdu penalizovat pro ten celý text, to ale zatím nevím, takže zatím to berte tak, že se práce nehodnotí po 200 slov. No a u B1, U B2 doporučuji jenom jeden text, který bude mít 200 až 230 slov. Je to proto, aby se žáci necítili znevýhodněni tím, že mají příliš dlouhý ten text, tím, že musí psát dva a současně, aby měli možnost na těch 200 slovech se rozepsat, protože oni opravdu do těch 130 slov se vejdou strašně špatně. Já mám teď pro vás cvičení. Teď chci, abyste mi spočítali slova, je to teda anglický text, omlouvám se španělštinářům, kteří se tam hlásili, a ruštinářům a potažmo němčinářům, francouzštinářům, jestli jsou. Já bych vás chtěla, abyste mi teď spočítali tyhle slova a napsali do chatu, kolik slov vám vyšlo. Je to výtažek z textu, ten text normálně plyne, tam, kde jsou ty tečky, tam jsou ty další texty. Já jsem vám vytáhla jenom část toho textu. A chtěla bych po vás počet slov. Tak, se mi tady objevují různá čísla. 3, 1, 9, 1, 2, 9, 1, 2, 1. Tak, a tady vidíte, proč se snažím přesvědčit to ministerstvo školství, aby těch 200 slov nebyla tak striktní a nepodkročitelná hranice, protože ani vy, kteří se touto problematikou zabýváte, kteří jste zkušení a kteří se v tom pohybujete, se neshodnete na jedno počítání. Je to totiž tím, že neexistuje jednotná metodika pro počítání slov. Spousta z vás, jak jsem viděla, se shoduje s mým řešením. A to je ta, ale to zase nejde pohybovat. To je ta spousta z vás, která napsala 3. A to jsou jste vy, kteří vycházíte z toho, jak ta slova počítal Cermat. Ten Cermat totiž počítal členy, počítal celý název jako jedno slovo, členy počítal vždycky a opakovaný název už jako jedno slovo nepočítal. Takže členy po každé, název celý jako jedno slovo a opakovaně použitý stejný název už se nepočítal vůbec. Vidíte, že vlastně pokud nedostanete přesnou metodiku, jak s těmi slovy zacházet,
tak nedokážete ty slova jednotně spočítat, že v tom, a ta metodika fakt neexistuje. Měli ji centrální hodnotitelé právě proto, že ta polovina textu, méně než polovina minimálního rozsahu, se nehodnotila. Proto byla přesně stanovená kritéria, aby se přesně spočítalo, kdy ta polovina textu je, kolik těch slov tam je. V tom počítání existovala pravidla, která říkala, že vlastně jako jedno slovo počítám to, co vidím. Spojky se počítají, předložky se počítají, členy se počítají, citoslovci se počítají. Někteří z vás se členy nepracovali, někteří z vás nepočítali předložky, někteří z vás počítali jenom vlastní jména. Tady vlastně to bylo stanoveno tak, aby to bylo jednotné, aby všichni počítali stejně. To znamená, co vidím jako slovo, píšu jako slovo, pokud je to slovo složené se spojovníkem, počítám ho jako jedno slovo, pokud je to slovo bez spojovníku, počítám ho jako dvě slova, protože to jako dvě slova vidím. Problém může být u stažených tvarů v angličtině, ty stažené tvary se počítají tak, jako kdyby byly rozepsané. To znamená, každý stažený tvar jako dvě slova, s výjimkou can't, které je rozepsané cannot a počítá se tedy jenom jako jedno slovo dohromady. Frázová slovesa v angličtině se počítají jako dvě slova, protože to sloveso a to předložka samostatně. Vy, když počítáte totiž ta slova, tak ne přemýšlíte nad tím, jestli je to frázové sloveso nebo sloveso, ke kterému se vztahuje nějaká předložka. No a číslovky psané číslicemi se nepočítají, opakovaná vlastní jména a opakované názvy, to je to, co jsme teďka měli, se nepočítá. Pokud vy máte nějaký nadpis v tom cílovém jazyce a žák ho použije v textu, ta slova se mu počítala. A pokud se ten nadpis použil ještě jednou, nebo ta sekvence, která byla v nadpisu, použila v textu ještě jednou, počítala se taky do počtu slov. Jenom když se to opakovalo víckrát, tak pak už se to nepočítalo. Ale to jsou vlastně takové niance, ke kterým člověk, který neprojde nějakým školením nebo nemá o tom nějaké informace, se vůbec nemá šanci nikdy dostat. Třeba The Czech Republic jsou dvě slova, tam to, co my jsme dělali, tři slova, protože členy se počítají po každý a opakovaný název ne. Swimming pool je napsaný jako dvě slova, ale kdyby to bylo s pomlčkou, už to je jenom jako jedno slovo. Číslovka, přestože se píše rozepsaně, tak se počítá dohromady jedno slovo. Adresy jako jedno slovo. A to vlastně budete mít v té prezentaci, to vám tady nebudu číst, aby bylo potom víc času na ty dotazy, abyste měli možnost se ptát. Jazyk zadání. Pro B1 určitě doporučuji zadání v českém jazyce. Je to z toho důvodu, který jsme si ukázali. Je to proto, aby ten žák nemusel recyklovat slovní zásobu a mluvnické funkce a gramatiku z toho zadání, které vy mu nabídnete. Pro B2 určitě zadání v cílovém jazyce. No a někteří z vás se rozhodnou pro stimul. Ten stimul bývá zpravidla pro zvýšení autenticity. Oni mají odpovědět na nějaký inzerát nebo na část dopisu nebo něco podobného. Ale tady je potřeba dát si strašný pozor, aby ten inzerát nebo ten dopis byl srozumitelný. Ten jazyk musí být jednoduchoučký. Musíte mít jistotu, že ten žák to pochopí, protože tady by mohlo vlastně dojít ke kumulaci dovedností. On by neměl dostatečnou dovednost čtení pro to, aby pochopil to zadání. Tím pádem by nemohl dobře prokázat svoje znalosti psaní. Takže fakt jednoduchoučký, jednoznačný, tak, aby to ti žáci mohli dobře zpracovat. Určitě pokud s tím použijete, požádejte někoho, aby vám to napsal, někoho, jehož znalost jazyka je zhruba na té úrovni B1, případně malinko níž. Tady máte v tabulce shrnuté, aby se vám s tím potom dobře pracovalo, to, co doporučuju, nebo to, co Cermat používal pro zadání, co se týče počtu textů, délky textu, jazyku zadání a počtu bodů zadání. No a vy, když vlastně formulujete to zadání, tak vycházíte z toho, co podle společného evropského referenčního rámce by ti žáci měli umět. To B1 dokáže napsat jenom jednoduše členěné souvislé texty, zatímco B2 už umí jasné a podrobné. B1, texty, které se týkají oblasti jeho zájmu. U B2 se to taky týká jeho zájmu, ale už je podstatně širší ta škála, už to zahrnuje i třeba abstraktní témata.
B1 dokáže spojit jenom řadu úseků do lineárního sledu, zatímco B2 už umí shrnout, skloubit, zhodnotit informace a argumenty z velkého počtu zdrojů. Z toho potom budete vycházet, když budete volit typ textu, který pro ty jednotlivé úrovně zadáte. B1 umí napsat srozumitelný text, ale ještě pořád se tam můžou objevit nějaké nejasnosti, které naruší plynulé čtení. Pozor, nemůžou zabránit porozumění, ale narušit plynulost čtení můžou. B2 samozřejmě už umí napsat text, který není narušen, který se čte plynule a dokonce i umí rozlišit mezi formálním a neformálním jazykem systematicky. To znamená, tam i použití špatného jazyka, jako třeba stažených tvarů ve formálním dopise, můžeme penalizovat. B1 a B2, co umí tedy popsat? Umí popsat zážitky, umí popsat události, vyprávět příběh, napsat krátké zprávy, sdělit různé informace. A B2 umí tohleto všechno, ale ještě k tomu se umí pohybovat právě v těch abstraktních tématech. Umí napsat recenzi. Tím, že umí rozvíjet argumentaci, umí napsat argumentativní esej, umí vysvětlovat výhody, nevýhody různých možností a tohleto svoje vysvětlení zdůvodnit. Z toho vycházejí typy textu. Ta úroveň B1 pro první část má korespondenční typy textu, a to jak e-mail, tak dopis, které mají svoje specifické atributy, charakteristiku, vyprávění, článek, zprávu, popis. Ta charakteristika a ten popis, to sice žáci musí umět na úrovni B1, ale já bych vám to moc nedoporučovala, protože pokud tam nemáte nějaký bod zadání, který je k tomu donutí, tak vlastně ta charakteristika a ten popis si vystačí de facto s přítomným časem. Ono už v rámci maturity jednou charakteristika byla, státní maturity. A tenkrát se úspěšnost žáků strašně zvýšila, protože fakt se nepotřebovali do toho minulého času dostat. Takže jestli jste to sledovali, nejčastější bylo vyprávění nebo článek, protože tam oni mají nejvíc možností, jak prokázat to, co se naučili. Pro ten kratší text je to velmi analogické. Zase korespondence, jak e-mail, tak dopis, tady u toho kratšího textu spíš asi dopis. Ne, popis, zprávu a jako poslední bod tam je instrukce, návod, zase je to věc, kterou B1 by mělo umět, ale do maturity bych vám to nedoporučovala. A to z toho důvodu, že vyhláška říká, že ten text má být souvislý. Pokud napíšete instrukce, tak většinou se to pohybuje v bodech a dost těžko se do té souvislosti dostanete. Tady jsou formální náležitosti těch jednotlivých typů textů. Vy je všichni znáte, v zásadě všechny typy textů těch dalších mají členění na úvod, stať a závěr a aspoň 3 odstavce. Korespondenční typy textů mají oslovení, rozloučení a podpis a nekorespondenční typy textů mají nadpis. To též platí pro ten kratší text. V tom kratším textu já ale nevyžaduju už členění na odstavce, protože tam se špatně do těch odstavců by vešly. Samozřejmě pokud je tam udělají a není každá věta samostatný odstavec, tak je to v pořádku, to můžou a nemusí. Pro B2, tím, že toho víc umí, se tam objevuje už i ta esej a už i kritika, recenze a článek. No a možné chyby při tvorbě zadání. Já bych vás teďka poprosila, máte pod tou mou prezentací máte ručičku. Podívejte se na to zadání a zvedněte mi tu ručičku všichni ti, kterým se to zadání líbí. Vidím zatím jenom 2 ručičky, 3, 4, 5, 6. A to, že vás tady asi přes 200, tak moc není, 19, 20, 29, 32. Fajn, už mi nemusíte zvedat ručičky, protože to zadání v zásadě vypadá moc hezky, ale má svoje ale. Napřed se podíváme na tu první větu. Protože už hned v té první větě máme 2 problémy. Kamarádka vás požádala o radu. To je naprosto nic neříkající
pod zadání nebo formulace toho zadání. Já jsem vám říkala, že to zadání musí být jasné a srozumitelné. Já tady nevím, jestli ta rada byla, kde má bydlet, nebo kde se tam dá jíst, nebo kdy má přijet, nebo na co si má dát pozor. A třeba jeden žák na tohleto zadání pro té jedna, kdy sdělíte důvod, proč píšete, napsal, píšu pro ty neangličtináře, píšu tenhle ten dopis, protože chceš vědět něco o Praze. No, ona ale nechce vědět něco o Praze. Ona chce radu týkající se pobytu. A to je úplně něco jiného. Takže pokud já nezadám jednoznačně jakou radu, tak vlastně nemůžu jednoznačně hodnotit to té jedna, nevím, jestli je správně nebo není správně. Protože tady to zadání neodpovídá. Proto bych vám tedy doporučovala přesnější znění, požádala o radu, která místa by měla navštívit při své budoucí dovolené v Praze. To už je naprosto jednoznačné a ten modrý text odpovídá tomu zadání a je zcela v pořádku. Já v té první větě k tomu zadání mám ještě jeden problém. Někteří z vás možná taky. S tou Prahou. Protože ta Praha vlastně vyžaduje znalosti Prahy a jejich památek. Proto bych doporučovala dovolenou v České republice, kde si může vybrat cokoliv, svoje oblíbené místo, přírodu nebo něco jiného. Protože zase já u té Prahy, jednak znalosti by se neměly hodnotit, to je zase kombinace věcí, pro Prahu bych měla hodnotit opravdu jenom komunikační schopnost. A tady, když mi třeba napíše, jako tam jeden žák napsal, že Pražský hrad je 100 let starý, tak jak já mám vědět, jestli on si fakt myslí, že ten Pražský hrad je 100 let starý, nebo jestli jenom neumí 1100, jestli tam má chybu. To znamená, že tady já vlastně mám jednak problém s hodnocením, zase to jsem vám říkala, nejasný zadání vede k problému v hodnocení a jednak vyžaduju znalost, kterou bych vyžadovat neměla. Mám problémy i s tím rozsahem, doporučovala bych vám rozsah minimálně 140 ne, protože byli žáci, kteří napsali 400 slov, 400 slov na tuto práci. Stihli to napsat, ale chyb tam bylo teda jak máku. Takže bych nedávala minimálně, ale dala bych interval 140 až 170, protože jednak je můžete penalizovat za to nedodržení, pokud to teda bude dovoleno, a nebo pokud celkově ten text dosáhne 200 slov a vy tu práci budete hodnotit a jenom v této jedné části se nedostane na těch 140. No a pak ty žáci nebudou psát zbytečně dlouhé chyby a nebudou si dělat zbytečné chyby. Mám problém i s těmi body zadání, protože vy sdělíte důvod, to je jedna, vy poradíte aspoň dvě místa, vy zdůvodníte, proč by je měla navštívit a vy popřejete, aby se mu dovolená líbila. Když se podíváte na to, T1, T2 a T4, tam mi stačí jedna věta. Sdělím, píšu ti, protože poradím, jdi tam a tam a tam a tam. Popřeju, ať se ti tady líbí. Rozpracovaný je jenom T3. To znamená, že špatně se mi hodnotí rozpracování těch zadání, ale to není to nejhorší. Špatně se to žákovi píše, protože on má vlastně celou tu práci postavenou jenom na tom jednom bodu zadání. Takže já si musím dávat pozor, abych ty body zadání měla minimálně dva, které potřebují větší rozpracování, protože jinak on se s tím zase neporadí, protože nebude mít co psát a vlastně to strukturované zadání mu ani moc nepomůže. Pro ten kratší text, tady u toho kratšího textu vlastně je to úplně v pořádku, jenom bych zase doporučovala rozsah stanovit i pro tu kratší práci. A místo zhodnotíte, co se vám nejvíce líbilo. Když se řekne zhodnotíte, tak to, co si pod tím kdo má představit, napíšu, líbilo se mi to, nebo napíšu něco, já nevím. Takže je lepší ta formulace, kterou vždycky volil Cermat, uvedete a zdůvodníte proč. Protože tam oni vědí, jak by s tím měli pracovat. No a co jsem používala pro tu přípravu, to máte v bibliografii, no a ty právní předpisy jsem vám tady dala odkazy na všechny právní předpisy, abyste se k ním mohli vrátit, případně abyste si je mohli přečíst. Je tady uvedená i ta výkladová metodika, která právě říká o tom, že ten text kratší než 200 slov se nehodnotí a která se doufá možná třeba ještě upraví, aby byl jasný. No a to je z mý strany všecko a teď je prostor pro ty vaše dotazy. Další text nepenalizuje, ano, další text se většinou nepenalizuje, protože další text není důvod, proč penalizovat. Maximálně ten další text se může penalizovat
tím, že v rozpracování, to rozpracování není dostatečně účelné, protože když je to moc ukecaný, tak vlastně to potom není účelné. Takže když student překročí třeba o dva intervaly, nepenalizujte, protože víte proč, mohli byste si naběhnout. Ona ta vyhláška nic o maximální hranici neříká, takže vy jenom dětem vysvětlujte, že jsou sami proti sobě, když ten text píšou moc dlouhý, a vysvětlete jim, že méně, že více není čím víc, tím líp, že vlastně to tak nefunguje, že ten text je udělaný tak, aby byl rozumně hodnotitelný, aby byl rozumně napsatelný právě v tom nějakým rozmezí intervalovým. Viděli jste, že to rozmezí vlastně je, ten počet slov je těžko hodnotitelný, vy sami jste se dostávali od jednoho slova až po 13. Celý to zadání je postavený tak, aby studenti mohli zpracovat co nejlíp ten text, aby mohli ukázat to, co umí, protože vlastně ta práce nemá být, abychom ta maturitní, abychom ho nachytali na tom, co neumí. Naopak, my mu máme dát příležitost tomu, aby on řekl všechno to, co umí, aby on měl šanci se vyjádřit. Kratší text by se měl penalizovat. No a jinak potom ještě tady mám FAQ. Jestliže žák ve státní části maturuje z angličtiny, v profilové části dělá písemnou zkoušku a ústní. Když si k tomu vybere v profilové části němčiny, dělá písemnou zkoušku také a může profilovou zkoušku z němčiny nahradit certifikátem, když není navázaná na didaktický test. To je přesně to, co jsme měli v jednom z těch prvních slajdů. On ji může nahradit, ale jenom tehdy, když mu zbydou 3 ústní zkoušky v té profilové části. To znamená, on ji nemůže nahradit, aby mu zbyly jenom 2. Takže on bude mít v profilové části angličtinu, bude mít písemnou ústní část, pak bude mít ty 2, které si zvolil podle své odbornosti, pak bude mít češtinu, a to znamená, že v tomto případě němčinu může certifikátem nahradit. Metodika je dostupná online, máte to v tom právě na závěr, jak jsem vám dávala ty odkazy. A pokud je minimální délka 2 texty, kratší 70 až 80, delší 130 až 150, a žák napíše v kratší písemné práci 72 slov a v delší 110 slov, což je celkem 182, tak se práce nehodnotí. To je právě to, co ministerstvo chce, to je právě to, co ministerstvo v té své metodice dává. Já se snažím ministerstvo přesvědčit, že vlastně viděli jste to sami, jak jste se neshodli v těch počtech slov, které jste uváděli, takže ta práce podle metodiky by se hodnotit neměla. Já doufám, že se bude jenom penalizovat, ale zatím se teda podle stávající metodiky hodnotit nemá opravdu. Metodika je ke stažení, odkaz tam máte. Metodika k hodnocení prací. V rámci projektu SIPO, já tenhle ten projekt SIPO úplně miluju, protože oni jsou úžasní. Oni dávají prostor pro strašně moc věcí. Oni dávají příležitosti pro to, aby se učitelé naučili to, co vlastně na ně ministerstvo přehrálo, a nemají k tomu dostatečnou podporu. Oni vlastně necítili potřebu zatím hodnotit práce, protože se hodnotili centrálně. Oni necítili potřebu zatím dělat zadání, protože se dělalo centrálně. A SIPO právě umožňuje jednak tohleto s tím hodnocením v rámci webináře, a protože teda s tím zadáním, ale protože hodnocení by se do té hodiny absolutně nevešlo, tak SIPO umožnilo vytvořit příručku metodickou, která se právě tím hodnocením bude zabývat. A tu metodickou příručku tu děláme, ta bude hotová ASAP. A v té metodické příručce budou jednak přístupy k tomu hodnocení, jednak tam budou typy do výuku, jak učit psaní, a jednak tam budou i ukázky těch maturitních prací, které jsou hodnocené a které ještě by měly projít, které by neměly projít, zdůvodnění, proč to tak je a jak se na které úrovni hodnotí. Zase díky SIPu bude webinář k téhleté metodické příručce, kde se dobíte vlastně, jak ta metodická příručka k tomu hodnocení vypadá. Takže ano, metodická příručka hodnocení bude.
A tam bude i ta vzorová písemná práce s tím, jak se značí v textu chyby. Takhle, texty, chyby v textu si značíte tak, jak vy chcete, tak, jak vy jste zvyklí. Je dobře si je rozdělovat na gramatické chyby a na chyby ve slovní zásobě, protože tak, jak jsou stanovená ta kritéria Cermatu, tak se hodnotí samostatně obě dvě ty oblasti, ale záleží na vás, jak vy si to značíte. Vlastně tím, že je to ve školní části, tím, že je to ve vaší kompetenci, tak tím není důležité, abyste vy dodržovali nějaké jednotné značení. Jeden zajímavý dotaz, jestli hodnotíte do kopií nebo do originálu. Je možná lepší hodnotit do kopií, ty originály si nechat neohodnocené, protože potom se můžete třeba dohadovat ještě s kolegy, můžete si v tom škrtat, můžete se dohadovat. Ano, příručka bude jenom pro angličtinu. Ale vlastně bude to v češtině, takže ty příklady, ty práce budou v té angličtině, ale vlastně ten princip toho hodnocení je naprosto stejný. A protože pro všechny cizí jazyky vlastně ten princip, který dělal Cermat a ten princip, který fungoval, tak ten bude stejně. Vy akorát neuvidíte ty vzorové práce v té angličtině, v těch jiných jazycích. P2, dva texty a zadání v angličtině, já bych vám doporučovala dva texty pro B2, protože to B2 opravdu se do těch 130 slov strašně špatně vejde. To B2 potřebuje k tomu svýmu vyjádření víc. A co se mi třeba stávalo u mých studentů, když napsali ten text a teď se potřebovali dostat do toho formátu 120 slov, který měl Cermat, tak oni začali škrtat a tím, jak škrtali, tak si třeba škrtli větu, na kterou v dalším textu odkazovali a nadělali si tam zbytečně moc chyb, aby se vešli do toho minimálního rozsahu. Já bych jim to asi nedělala. Přijde mi to trošku vůči jim nefér, že by teda najednou měli mít ten text tak dlouhý. Ono je i trošku zajímavý, že vlastně všichni musí psát didaktický test, ti, kteří se přihlásí ke státní maturitě, i ti, kteří mají certifikát C2, který vlastně z ty dovednosti receptivní ověřuje na mnohem vyšší úrovni, na podobném principu, na podobném formátu a nemusí psát tu písemku. Nevím, je to prostě takhle nastavené, je to tak udělané. Teoreticky lze vytvořit jedno zadání pro B1 a B2 a potom úroveň zohlednit v hodnocení. Já bych vám to moc nedoporučovala, protože zase by mohl předseda maturitní komise mít námitky proti tomu, že vlastně to zadání pro B1 a B2 je jiné. Navíc vy v té B2 chcete trošičku jiné dovednosti, než jaké umí to B1. To znamená, to zadání, minimálně ty body zadání pro B2 by měly být formulovány jinak, tak, aby tomu B2 dali víc příležitosti napsat. Ono zatím bylo to zadání udělané tak, že bylo stejné pro všechny typy škol, jenomže tohleto už teďka neplatí, teďka už ta gymnázia musí mít opravdu zadání na úrovni B2 a to zadání se dá těžko sladit tak, aby B1 to mohlo napsat a B2 taky, protože, jak jsem vám říkala, vlastně, když jsme si říkali ty hlavní zásady pro tvorbu toho zadání, tak v tom zadání já tím, jak formuluji ty body zadání, tím říkám tomu studentovi, co po něm chci. A to, co chci po té B2, nemůžu chtít po té B1. A naopak, to, co vlastně musím chtít po té, to, co můžu chtít po té B1, po té B2, toho musím chtít víc. Můžu se vás prosím vás zeptat, vím, že se řešilo minimální počet 200 slov a vy jste říkali, že nepenalizovat, když překročí pár interval a my jsme psali teď krátký text, kde byl rozsah stanoven jasně na 60 až 70 slov a holka mi to napsala na nějakých 120. V tom případě, jak to mám penalizovat? Dřív tam bylo, Cermat vždycky říkal, že tam nikde není dáno, že vlastně nemůžete penalizovat za překročení, ale když mi krátký text překročí, jako, že vlastně už to není krátký text dělení, vy můžete. Maturitní vyhláška nic o maximální délce neříká. To znamená, pokud vy si stanovíte text 70 až 80 slov,
tak vy si můžete ten interval, já tady mluvím o intervalu a nevím, jestli všichni vědí, co to ten interval je. Interval je rozdíl mezi maximálním rozsahem a minimálním rozsahem. Takže když si stanovíte rozsah 60 až 70 slov, ten interval je 10 slov. A vy samozřejmě můžete penalizovat za překročení rozsahu, protože to je nesplnění toho vašeho požadavku. A můžete penalizovat tak, jak to dělal Cermat, za každých 10 slov, za každý ten jeden interval, ztrátou jednoho bodu v deskriptoru, který popisuje tu délku textu. Můžete, protože na to máte právo. Je to vámi zadaný text, takže to je vlastně stejný prohřešek, jako když nesplní úplně některý bod toho zadání. Takže můžete penalizovat. Já mám takový dotaz. Já bych se chtěla zeptat, jestli mám tři obory na škole, mám cestovní ruch, hotelnictví a gastronomii. Všechno samozřejmě chápu, má být na úrovni B1, ale není mi jasný, jestli já jim zadání můžu dát na vybrat, jestli můžu psát zároveň to samé zadání. A cestovní ruch si třeba bude popisovat problémy s ubytováním, hotelnictví se službami, gastro třeba s kuchyní, anebo jestli lépe všem těm oborům to rozdělit. Pozor! Vy tady vlastně pracujete s odbornou slovní zásobou a ta odborná slovní zásoba je nadúrovňována B1, takže v písemné práci by se odborná slovní zásoba neměla vůbec objevit. Všechny zadání by měly být naprosto obecní. To znamená, vy byste jim měli dát třeba seš na výletě v zahraničí. Aha. A vy po nich nemůžete požadovat právě znalosti z toho oboru, protože to už je odborný jazyk a odborný jazyk je nadúrovněný. Aha, děkuji moc krát. To zadání, to je to, co jsme si říkali na začátku. Ty témata se musí týkat oblasti jeho zájmu, takových těch základních, těch tematických celků. Ty tematické celky jsou vlastně dostupné požadavkům k maturitě. Ty požadavky jsou pořád k dispozici na stránkách Cermatu, takže tam, když se do nich podíváte, tak uvidíte ty témata. A ty témata odpovídají RVP a ty témata jsou vlastně daný. Takže když nemůžete po nich požadovat odbornou slovní zásobu a máte usnadněnou práci, protože dáte jedno téma, který je tak jednoduchý, tak základní, že ho může napsat úplně každý. Od dlouhého textu, jaký je interval, se tady někdo ptá. Ten interval si stanovujete vy. To, co se osvědčilo Cermatu, byl u dlouhého textu interval 30 slov, protože když jste odpočítávali vždycky jeden bod za nedodržení o jeden interval, tak vlastně jste se dostali po třech intervalech na tu polovinu toho textu a tak se to nehodnotilo. Jednoduše se to počítalo, jednoduše se to dělalo. A právě ten interval 30 slov tam byl proto, že děti neumí počítat slova. Děti se to neučí. V RVP není žádná dovednost počítat slova. Ani společný evropský referenční rámec nic neříká o dovednosti počítat slova. To znamená, že to počítání slov je něco, co je uměle vytvořeného. A vlastně všechny mezinárodní zkoušky tam ten rozsah mají daný jenom proto, aby ty děti věděly zhruba, do čeho se mají vejít, aby napsali aby to zadání zpracovali účelně. Pokud by tam nebyl ten rozsah, někdo by to zpracoval strašně ukecaně s irrelevantníma myšlenkama, někdo by to zase zpracoval strašně jednoduše. A právě ten interval jim dává, ten stanovený interval jim dává to základní zadání, co já po nich chci, do jaký míry podrobnosti to mají zpracovávat. Ano, a pokud chcete penalizovat počet, překročení počtu slov, měli byste to uvést v kritérii a měli by to žáci vědět, že se penalizují. Oni se penalizují sami, když je nebudete penalizovat přímo ztrátou bodů v té charakteristice, protože oni vlastně se penalizují tím, že tam udělají strašně moc chyb, ale mělo by to tam být uvedeno, protože vlastně všechny vaše požadavky na hodnocení by měli studenti znát. Cermatu jsou požadavky na zkoušku B1, protože vlastně ta zkouška B1, ta se prováděla na tu B2, to je to, co jsem já vám teďka dávala, ty požadavky, protože ty B2 se dávaly, já nevím, jestli je Cermat ještě má, já když tak požádám, aby to vyvěsili na té své stránce k maturitě, protože to bude taky potřeba. Ty materiály pro B1, ty jsou fakt vymazlený, protože to 10 let fungovalo, vždycky se to upravovalo tak, aby to fungovalo ještě líp. Ty materiály pro B2 už se pak neupravovaly, protože ty materiály pro B2 vycházely jenom z těch prvních 2 let. Ta kritéria hodnocení jsou analogická, jenom to, co vlastně třeba u B1 stěžuje porozumění, tak u B1
nebo brání porozumění, tak u B2 nesmí ani stěžovat porozumění, ale jinak kritéria jsou stejná a ty požadavky na ten text, já jsem vám tady uváděla v tom, a jinak ty požadavky jsou v RVP jasně daný a zkusím, aby teda ten katalog požadavků pro B2 Cermat vyvěsil taky na své stránky. Já bych se chtěla zeptat, přemýšleli jsme nebo plánovali jsme si zadat motivační dopis studentům a teďko teda v návaznosti na to, co se předtím kolegyně ptala, tak mě vyplynulo z toho, že teda, že vlastně my bychom ten motivační dopis taky dávat neměli, protože už to je nadúrovňová slovní zásoba, jestli se teda nepletu. Jo, jsme klasická taky střední odborná škola, a přemýšleli jsme, že prostě bychom dali třeba gastronomii, motivační dopis, jakoby prostě, že žádají o práci v gastronomii. A tak, jestli ale vy to, jsem to pochopila. Ale vy to zadání tady můžete naformulovat obecně. Motivační dopis, to už vlastně i Cermat to měl, tam bylo jako odpověď na inzerát a oni měli vyjádřit svůj zájem o nějakou práci, o nějakou brigádu, takže vy nemusíte říct gastronomii. Napište, co umíte. A oni vám nebudou psát nic jiného. Gastronomie nebude psát o ničem jiným než v gastronomii. Hotelnictví nebude psát o ničem jiným než v hotelnictví. Protože to jsou věci, které oni znají, ve kterých se pohybují. To je stále oblast jejich zájmu. A oni s tou slovní zásobou B1 se do toho vejdou v pohodě. Jenom vy jim nepředepíšet, žádáte, ucházíte se o místo v gastronomii, ale ucházíte se o místo ve firmě. Jo, takže to dát jakoby všeobecně. A teď můžete dát na pozici kuchař / číšník / recepční / něco, co se stále dále. Zdroj, co má očekávat, co má umět student B2 z gramatiky a slovní zásoby. Vy máte učebnice a jinak pokud si chcete ověřit, jestli nějaký slovíčko, když třeba budete hodnotit, jestli je úrovňový nebo neúrovňový, existuje English Vocabulary Profile pro angličtinu a English Grammar Profile. Je to normálně volně dostupný na internetu, je to online a vy, když si tam nacvaknete slovo nebo gramatický jev, tak ono vám to ukáže, jestli to je B1 nebo B2. Jinak pro B1 je perfektní ucelená gramatika, co by měli znát. To je v oxfordské učebnici Maturita Excellence. A tam vlastně k tomu gramatická příloha. Ta gramatická příloha je zadarmo v PDF-ku se dá stáhnout online. A tahle ta příloha uvádí jednak přehled gramatiky s vysvětlením a jednak cvičení na procvičení jednotlivých gramatických jevů. Ale to je pro P1. Ona ještě existuje maturita, teď nevím jak, a ta je pro úroveň B2, tahle ta učebnice zase oxfordská a tam tu gramatickou přílohu nemá zatím. Když cokoliv, tak klidně pište na SIPO, na projekt SIPO, oni mi ty otázky přepošlou a já vám ráda zodpovím, protože si myslím, že učitelé by měli mít možnost se poradit, měli by možnost se ptát, měli by možnost právě se si ujasnit to, co nechtějí. Jinak teda platí, že přes co vlak nejede, to je vyhláška maturitní a zákon. To znamená, zákon říká, že státní část má didaktický test a písemku a ústní. Profilová část má jenom písemku a ústní. Spousta škol třeba měla v rámci školní maturity i gramatický test. My jsme to tak měli taky, ale to jsme zrušili, protože vlastně to nevychází ze zákona. To je proti zákonu. Takže písemná práce a ústní zkouška v rámci té profilové, pokud se nehlásí ke státní. No a všecko, co není ve vyhlášce, je dovoleno. Tady je průšvih s tou metodikou, která tu vyhlášku vykládá dál a podle mýho názoru jde za tu vyhlášku ještě, ale v té metodice vlastně by se to dalo pojmout jako to minimálně. Uvidíme. No. Tak já vám děkuji za pozornost, doufám, že vám to aspoň k něčemu bude, že to budete moct použít a znova vás upozorňuji na to, že to zadání je vlastně strašně důležitý, protože bez dobrého zadání nemůže být dobrý hodnocení. A ta příručka bude k ní webinář, uvidíte, o čem to je ta příručka, to se vlastně někde zveřejní na svých potom stránkách, takže bude normálně dostupná.
a tam budou ty vzorově opravené písemné práce pro angličtinu. Tak vám děkuju a hezký večer.